Já jsem zvědavý, co vy myslíte. A teď si to natáčím na video a pustím to u vás ve škole, aby všichni vaši spolužáci viděli, co vymýšlíte za nesmysl. Tak. On si začal. Tak takhle si tady lyžujeme celá rodina. Musíš tohle slavikovat? Natoč tu černou, co jel to Toníček, ať to všichni vidí, jak je to. Ale my jsme jeli všichni, i Madlenka jela. Tohle je sjezdovka, kterou jsme teďka před chvilkou jeli. Černá. Černo-černá sjezdovka. Cože? Já si myslím, že pod tou pára prostě vyšel dolů. Ne, pan to sejde nebo sjede po jedné lyži. A nebo si ji vypne a sejde. Tady je to fakt pěkný. To je vlastně hodně závěr. Tak už. Tak co sněží? Tady je takovýho sněhu, že nevíme co s tím. Jako, že to ty vločky, vidíte ty vločky. A taky báječně svítilo sluníčko, když jsme teda byli zrovna v hospodě. No a teď tady trošku sněží, sněží. A pak se ti sluníčko sněží. Z dětí jsou koule teda. Lepší to není. Podívej ty haldy sněhu. Já to nechci. Aspoň kousek, když už to mám nastartovaný. Tak jedem kocourem za mámu, jo? Jaký to byl den? Dobrej. Jaký to byl den, pane? Den to byl výborný, jsem chtěl říct, protože byl krásný počasí. Jde to natáčíš? Člověk vytáhne kameru a najednou žádný vichr není. No. To je ale. A teď zrovna žádná bouře není.